Ahoj, já jsem Daniela, dneska vám ukážu můj svět s dolem, kde se těží šmulium. Šmulium je nerost, který se získává hluboko pod zemí. Jmenuje se šmulium, protože je modrý jako šmůla. A mohl by se používat jako náhrada na benzín. A zpracovává se tím, že se rozděluje na jemný prášek, a 10 gramů z toho prášku se smíchá s litrem destilované vody. Tady to je velké naleziště, kde tam našli hodně šmuly. Redstone, aby ty vozíčky mohly jezdit sami, automaticky. Jdeme nahoru. Tady je další redstone. A tady to je ta budova, kde se to zpracovává. Jak vidíte, má to krásný interiér. Tady to je tajný sklad šmulia. Tady jsem rozbil zeď, aby jsem tam musel brát těžkou cestu. Tady vidíme, co tady dá dělat. Že tady už je připravený lektvar šmulia. Takže když jdeme tady dolů, takže tady vidíme šmuliumku, co je čerpací stanice na šmulium. A tady nákladák, co je to šmulium. Tady to je budova, kde když přijdou investoři, že tady v klidu sedíme a budeme si povídat o tom, jak se to prodá. No já doufám, že ty investoři si to ode mě koupí. Jestli se vám video líbilo, je všechno v pořádku a se ve dalším videu.